Smack, letos na Kempu. Čtrnáctý ročník obřího mejranu jménem Hip Hop Kemp se uskuteční v Hradci Králové 20. až 22. 8. Live vystoupí Ghostface Killa, Raekwon, Mam Deep, Yella Wolf, Joey Badass, Prime, Red King, Evidence, Dope DOD, Gangstar Foundation, Mike Spirit, Big Boss Showcase, Smack, Ty Někdy Label, Separ a spoustu dalších. Tak se tam vidíme, OK?